Miloši, tady máte cenu, všichni čekáte, ale my jsme odpracovali minulý týden strojním z Betlémské, zástupce vědí, co je čekalo. Oni si to odpracovali, to jako, oni nemusí losovat, takže já bych poprosil kluky, buď Davida nebo kolegu, aby přišli převzít pro své učitele dva iPady 3G, který budou moct používat, a oni rozhodnou, kluci, protože oni se zúčastnili tadyhle toho šílenství. Bylo to iHrow, se to jmenovalo, a byly tam tři dny, kdy prostě používali moderní technologie spojený s řemeslama. Jedno bylo hodně starý, to bylo loupání pazurku až po ty ostatní věci. Takže já moc děkuju. My jsme řekli, že dneska vyhlásíme vítěze, byly tam tři týmy. Byli tam tým za strojnický, byl tam tým lesnický ze Šluknova a byl tam tým praxe. Martine, kde seš? Tamhle ještě je praxe, no tak samozřejmě praxe ta by mohla být poslední, tyhle by mohly být první a obráceně. My jsme se rozhodli, že nebudeme vyhlašovat vítěze, protože každý, kdo se zúčastnil, dotknul se té technologie, tak vlastně zvítězil. Kluci se naučili během jednoho dne používat iPada, udělali videa, naučili se iMovie, trošinku se toho dotknul, naučili se trošku ikiny, takže je to vaše, chlapi. Si můžu poprosit zapisit. A to mají přeci jenom kus cesty. Pan učitel Jirásek slíbil, že přijede, ale kluci teda bojovali taky mohutně, tak mají tady taky dva iPady pro svý učitele. No a praxe, ta má smůlu, že jo, to nebudeme do nich nic. Ale pak se budete moct případně podívat, je to na té vikině iHrow 2012, pokud někdo bude chtít. Tady vidíte, jak loupli pazourek. Nejstarší řemeslo v Čechách. No, vida. Tamhle máte kolegu Jiřího. Já tím nechci zdržovat, těch videí tam bude spousta. Opravdu si to klobouk dolů, co všechno zvládne.